Prosím tě, já možná budu potřebovat pomoc. Já nechci být sedět sama. Co je ta skupina? To jsou lidi, co mají... Všechno možný. Všichni se na tebe přišli podívat. Těší se. Jsou tady Brňáci, jsou tady Pražáci. Už jsme se viděli. Kasováci. A starý vojáky, anebo jako dělají commemoration, dělají, aby jsme je nezapomněli, děláme. To je fantastic. Co chcete, aby jsem řekla? Od můj život, kde jsem byla, jak jsem utekla. Proč píšu ty malé knížky od ty vojáky a já mám holčičku a kluk, co už starý kluk je 55, já myslím, má holčičku 53 nebo něco, já už nepočítám. A já myslím, já to budu psát pro ty děti a pro vnoučenka. Tak jsem našla ty fotky a já jsem začínala je dát dohromady na počítač a když jsem to skončila, I thought, to není tak špatný. Já si to nechám vytiskovat, printing. Tak já jsem udělala strejček Karel, ten známý letec, a tatínek tank voják. A tak jsem začínala psát. A já jsem začínala, když tatínek se narodil za starou Rakouskou Herskou. Jo, Svatý kříž. U Havlíčku Brod, tam se narodil tatínek. Já ještě mám ty fotky, představ si, to je přes 100 let a já ještě mám ty fotky, protože byly schované v krabici a nikdo tam nešel. Tak já jsem začínala psát. Je to v angličtinu a já doufám, že to pak udělám do češtinu a pak to dávám na webovou stránku, aby lidi to mohli číst. Protože, to stojí za to, protože já jsem jenom psala o tyhle dva, protože je znám dobře, a tenhle ten, Josef František Rochler, to taky byl voják a my jsme ho znali, protože s náma přišel hodně, každou neděli přišel na české jídlo v Anglii, protože přišel. Tak já znám jenom 3, ale v Anglii v tom dobu byli, říkají 4,5 tisíc, možná 5 tisíc vojáky a leteci, co utekli pomoct bojovat proti Hitler. Já jsem psala jenom pro 3, tak ještě mám asi 3090 nebo 70. To já neučila. Tak tyhle 3 jsou jako homáž pro všechny. Ty všechny to ztratili hlas. Protože všechny žili takový život. Oni, počkej, to víte, Hitler přišel a naše vojáky nemohli si dát spolu, tak museli utíct, protože neměli čas udělat mobilization. Tak všechny utekli skrz Polsko, tohle je strejček, jak byl letec. To je, když byli vojáky a tady v Čechoslovakia. Já ještě používám Čechoslovakia, já nejsem zvyklá Čechy. Ovšem, Hitler přišel, tak utekli skrz Polsku, skrz Maďarsku, skrz, jak mohli, tak utekli. Tatínek a strejček byli spolu na railway wagon, na vlak, kde měli uhlí. Tak se skovali, tam byli asi 12 vojáky a ve vagónu. Skovali se pod uhlí a šli přes hranice. Už tam byli Němci, už tam svítili světlo a koukali, kdo je, kdo chce. A šli do Polska, šli na Warsaw a řekli, ale my chceme bojovat, vem nás. A Poláci řekli, ne, my máme dost, my ty nepotřebujeme, máme naše sami, jdete. A oni pak šli a chytli loď a pak šli do Francie. A když šli do Francie, Francouzi řekli, my ty nechceme, my máme naše lidi, my ty nechceme. Ale můžete jít do Indochina, anebo můžete jít do Afriky. Tak, oni řekli, půjdeme do Afriky, protože je to blíž. Když půjdeme do Indochina, to je moc daleko. Hitler už začínal tady a v tom dobu Angličani poslali observer, jak se řekne observer? Tady je ten telegram.
Jak Anglie poslali někdo, kdo bude koukat a říct, co se tady stalo. Ne, že by přišli pomoct, jenom pozorovatel, který sledoval tu situaci. A tady je ten telegram, co můj syn našel ve Skotsku, a tady je to, co bylo tam napsané. Britský government jenom se koukal a nám řekl, co se stalo. A to je všechno. A můj syn to našel v Skotsku v hotelu. Tak rychle to byl fotograf. Mami, Eli, co jsem našla? Pošli mě to, já to dám tady tu knížku. Tak, tyhle a ještě hodně víc byli ve Francii. A pak museli podepsat, že budou na Foreign Legion, jak se to řekne, Legionnaire étranger. Francouzskou, ale v Africe. Tak oni je vzali, tady jsou ty francouzští oficíry, oni je řekli, OK, tady máte francouzské uniformy a my te pošleme do Afrika, do Sidi Bella Bears a tam budete na tábor Camp El Arash, tak tam šli a tatínek řekl, bože můj, my jsme tam byli a to bylo plný zloději, ten zabil matku, ten zabil dceru, ten ukradl zpátky, to byly všechno kriminální a teď je tam poslali. Tak oni spali z jednou oko zavření a jednou oko otevření, protože to se nečekali, že takhle bude. A všechny ty oficíry, to byly German, německý, tak ovšem to taky nebylo dobrý. To nechtěli, že tam byli zavření a Němci jim řekli, co budou dělat. Tak tam byli ty chlapci. V tom dobu maminka byla v klášteře jako holčička ve škole v České Budějovice. A ten noc oni holčičky spali a najednou v noci slyšeli na silnici a sestřičky je zbudili a řekli, děti, pojďte, musíme jít do kostela. A modlili skoro celý noc, ale poslali je zpátky do ložnice, do domočky. A maminka řekla, když se probudila a otevřela záclony na každý barák, každý okno, měl Hakenkreuz, svastika. Tak věděli, že něco se strašně stalo. Ty kluci, co šli do Anglie, ke konci, oni byli v Africe a jeden Čech tam byl a on vyráběl Crystal Radio. A na to slyšel ty slovo od Chamberlain, we are at war, my už jsme na válku s Němci. Tak ty kluci to slyšeli a řekli, a teď nám budou používat, oni nám budou potřebovat. Tak je poslali zpátky do Francie, do blízko Alžírské Algérie, jak to bylo Algérie, tak je tam všechny dali a teď museli bojovat skrz Francie. Tak tam šli skrz Francie, bojovali celý rok, ale a strejček byl letec na Chartres, Airfield, já myslím, tak on lítal, ale Němci byli víc silní, tak je tlačili, tak zpátky byli do Gibraltar. A tak od Gibraltar oni šli na loď, El Farag, museli jít na loď a na ten loď šli kolem Španělsku až do Anglie, do Liverpool a v Liverpool tam dostali, tam byli naše vojáky a pilot a tam je vybrali, dali je spát na pole blízko ten chrad, Chomley a OK, ty seš radio operator, ty seš tank, ty seš střílíš, ty umíš tohle a oni je pak říkali, OK, anglickou uniformu a tady budete mít Čekoslovakie. Strejček přišel do Royal Air Force, to je on tady No. 1 Squadron, tak on lítal Spitfires and Hurricanes No. 1 Squadron a oni, já to udělám dost rychle, protože nemáme čas. Ke konce, skoro ne ke konce, ale už oba dva bratři přišli spolu, každý, oni nevěděli, když ten druhý to přežil. A tenhle obraz je, jak se našli, že to přežili. Tak měli štěstí, protože tolik nepřežili. Tak strejček, ale lítal až moc, on byl noční sekáč. Stíhač. Střílel sám v noci a jeden noc on střílel 3 Němce.
tatínek si dole, během 4 minut. Sestřelit. Já mám malinký film, je to artificial intelligence film, ale je to docela dobře udělaný, jak je stříle. A pak oni řekli, hele, už udělal dost, my ho pošleme, to je number 1 squadron, my ho pošleme do Washington a do Ameriky, protože Američani ještě nebojovali, nechtěli. A oni ho poslali, aby tam koupili war bonds, váleční akce, protože chtěli peníze, potřebovali peníze. Tak poslali strejček do Hollywood. A no, počkej. Tak on šel do Hollywood, tam byli všechny ty film stars. Good luck, všecko nejlepší. Nechtěli bojovat, ale vydali peníze, protože je to kšet. A hodně takový známý, jako Errol Frey, Bretty Deary. Já mám asi 12 nebo víc tyhle fotky. Velký, krásný, starý fotky. Perfect condition. Konec válka. Hodně chlapci přišli zpátky, chtěli postavit novou Československou. A to netrvalo dlouho. Tatínek se vdal, já jsem se narodila, bratr. To nebylo dlouho, měli volby a volby byly z Moskvy, influence. A tatínek to viděl a on řekl, tady nemůžeme zůstat. Tak v noci on mě vzal a maminku a bratr a on připravoval, že uteče. A on mě vzal, on byl v uniformu a měl takový vojenský nějaký auto. A on mě vzal k doktoru v noci a on řekl, doktor, dej injekce, aby spala. Já nechci, aby zrušila, protože je to důležité. Tak píchnul a Menka spala. A on mě položil do auta a je noci. A představ si, on věděl, protože jeden kamarád mu řekl, dneska večer přijdou teď zapnout. A tatínek říkal, ne, já nemůžu čekat, já musím jít. Tak to auto dal všechny věci, položil mě tam vzadu, začínal zavírat ty dveře nechtěli zavřet, začínal mlátit a nevěděl a koukal proč a moje ručička takhle spadla ven. A on zavíral dveře na moje ručičku. Tak teď myslel, to byla paseka, on řekl, když budu do nemocnice, tak je konec, bude mě chytnout. Tak takhle museli jsme přijít od Karlovy Vary až do Velhatice. Maminka lízala moje ruku jako kočka. A pak jsme šli k Chranice a tam už to bylo zavřené. A tatínek vystoupil a všem měl uniform a zakřičel, ať to otevřou. Otevřeli to a my jsme šli skrz. Na druhou stranu byli Američani v Regensburg. A oni ználi to jméno Kotovaše a řekli, OK, kam. A během chvílku za náma přišli ty policajti, buď military policajti, nebo a řekli, dej je zpátky, to jsou naše lidi, my je chceme zpátky, dej je zpátky. Američani řekli, ne, tady máte klíče od auto, vem si auto od dětě. Tak vzali auto a šli. A my jsme pak byli na americkou stranu. Ano, a jak to nevadí, to bude mít zítra, ne v sobotu. Protože já jsem psala celou knížku, ale to je od maminku, to je tatínek, to je maminka. A tak jsme byli v Regensburgu a oni řekli, hele, zavolejte bratr v Anglii, to je Karel, protože on v tom dobu pracoval, už zůstal v Anglii, protože měl ženu Velšanku. Tak on zůstal v Anglii, protože ona nechtěla bydlet v Čechu. A tak strejček přišel Dakota DC3, tam přijel, já nevím, jak dostal povolenou, nedostal, vyzvedl nás a vzal nás do Anglie. Tak jsme šli jenom, co jsme měli v tom auto. A tam jsme byli chvílku u jeho barák, ale jeho byt, Karel a jeho žena už nebyli spolu. Měli jeden klub a dvojčata. A teď my jsme přišli. A to byl malý byt a představ si, teď my jsme přišli. A už skoro nemluvili. Ona nás nechtěla tam. Ale tatínek
když byla válka, oni platili vojáky, oni dostali plat. Já nevím kolik, ale trošku dostali. Tatínek vždycky šetřil peníze, on byl dobrý na to. A on šetřil. A v tom dobu on vzal ty peníze v Anglii, když byl tam za válku, a dal to do banky Lloyds Bank. A v tom dobu to bylo taková knížka, to dáš knížku a peníze, a oni to napíšou a tiskují a dávají knížku a držejí ty peníze. Tak tatínek měl tu knížku a on to vzal s sebou, když jsme utekli. Ovšem, teď jsme se Stečkem a to není dobrý, protože tady nemůžeme zůstat, ta žena nás tady nechce. A on šel k bance a on řekl, tohle je moje knížku. Protože on už ztratil všechno doma dvakrát, že ne, ztratil pod Hitler a pak ztratil teď zase, ztratil všechno, co měl. A já myslím, že měl strach, že ty peníze taky se ztratily. A on řekl, ne, ty peníze jsou fajn, to jsou tvoje a taky máš úrok. Tak oni to dali dohromadu a on měl přesně 600 liber. A v tom dobu 600 liber koupili polovičku barák v Anglii. Tak jsme koupili polovičku barák blízko Londýn a to bylo za ty 600 liber. Nebyly peníze pro koberec, nebo nábytek, nebo postel, nic, my jsme spali na podlaze, ale to nevadilo, jsme měli svobodu. A maminka už pěstila brambory a mrkev, typikou šumavskou maminku. A začínala. A tatínek čistil podlahu. A to myslím, to nemůže dělat. Tak chyt vlak od Uxbridge do Londýn a šel na Paddington Station. A jak vystoupil z Paddington Station, tak najednou tam byl jeden pán a to byl jeden voják. On znal skrz války v Liverpoolu. A on mi řekl, Ježiš, co taky děláš, co tady děláš? A on řekl, já mám tady malý obchod, ale já mám špatné srdce a jak doktor řekl, že já nemůžu pracovat, že to musím zbavit. A tatínek řekl, no možná já v tom můžu pracovat, ukaž mě, jak to je. Tak oni šli za rok, obchod. To bylo falešný tráva před barák a prodával brambory a mrkev a cibuli. A tatínek řekl, hele, já budu pracovat týden bez plat a pak uvidím, kdyby náhodou, když jsem to mohl vydělat. Ovšem za chvilku tatínek viděl, koupím pytel brambor za libru a prodám to za 2 libry. Koupím pytel mrkev za libru a prodám to za 2. To je lepší než čistý podlahu. Řekl, hele, já budu tady pracovat. A ten pán řekl, OK. A za chvilku ten pán řekl, hele, vem si to, já umírám, já tady nebudu dlouho, tak si to vem, je to tvoje. Tak dal ten obchod, není to obchod, to bylo jako, maminka na to přišla a řekla, a jo, ale my z toho uděláme lepší supermarket. A uděláme supermarket pro cizí jídlo, protože v tom dobu Londýn bylo plný irský, West Indian, český, polský, francouzský, plný cizí lidi. Tak maminka měla šikovný nápad. Tak udělali pro cizí lidi a my jsme byli otevřeli od 8 ráno do 8 večer, když Angličani otevřeli od 9 do 5, protože oni nepracují, jako my pracujeme. A v neděli otevřeli na polovičku den. A pak tatínek spal, protože to byla třina. On šel 5 hodin každý ráno na trh, vybrat, co budeme prodávat v obchod. To nebylo žádná lehká práce. 22 let pracovali bez dovolenou. Ale udělalo to hodně peníze. To stálo za to. To není, že neměli peníze. A v tom dobu už maminka byla jako Angličanka, nechtěla mluvit česky, řekla, musíme být anglicky, vždycky tohle řekla. Tatínek mluvil ke mně česky, maminka ne. Tak to bylo strašně těžké pro mě, když tatínek umřel, protože já jsem nemohla mluvit a on umřel, když jsem byla mladá. Anyway, tak měli vše, tak zase otevřeli druhý obchod a prodávali plastické svinstvo pro turisty. Velmi věci, ale v tom jsou peníze, tak jsem měli 2 obchody. Všechno a svinstvo. A udělali hodně peníze. A pak,
Protože jsme dělali dobře, tak maminka a tatínek řekli, hele, my musíme si dát spolu s druhý Čechy v Londýnu a uděláme skupinu, jak jste vy, a uděláme charity pro ty lidi, co utečou from komunismus. Protože lidi utíkali, přišli do Londýna a neměli nic a neměli kam jít. Tak, my jsme sbírali peníze, my jsme udělali všel takové věci, aby jsme dostali peníze. My jsme se udělali kamarádství americký US Air Force Base, co bylo blízko. Tam byli Pokorní, Osutinský, Němec, všechny takové jména od Slav Country. Tak jsme byli za chvilku kamarádi a oni řekli, hele, my vám dáme všechno jídlo a všechno pití pro tyhle ty, co děláte, tyhle ty balls, tanci a takové věci. Tak my jsme vybírali hodně peněz, protože nám dali všecko. A pak, když neměli peníze, tak jsme koupili barák v Londýnu, číslo 22 Ludlow Square. Jsme koupili velký barák za 32 000 liber. A to byli 3, co to chýdali. To bylo maminka, otec Lan, on byl zavřený v Tereci, on to přežil, a kníž Černý. Tak ti 3 měli pod sebe tu responsibility, tu charity. A přišli tam hodně Čechy a to bylo strašně důležitý barák, protože oni věděli, že tam můžou mít jídlo a postel a čas, než můžou něco jinak dělat. Když policajti našli někdo, co měl pas Čechoslovakie, tak je přinesli k nám. A to bylo strašně důležitý barák. A pak bylo perestrojka. Já jsem přinesla maminku tady zpátky. Tak já udělám ten čas strašně rychle pro vás, protože jinak já bych tady byla až k Vánoce. Tak tatínek tam šel asi na jídlo, protože to byl voják, asi měl hlad. Oni řekli, pojďte na jídlo. Tak on tam šel a najednou viděl takovou krásnou holčičku, 18 let. A tak on řekl, můžete jít na procházku. A maminka řekla, no OK. Tak ji vzal na procházku, to bylo první den. Pak druhý den už tatínek už ztratil srdce. A on si tak koukal jako pá, hele, jak jsem krásný. A třetí den zase procházku. A třetí den maminka, on se jí zeptal, jsme se, můžeme, well, we can get, how do you say, can we marry? Můžeme se jako vzít. A ona řekla, OK, já te vemu. Já řekla, co, 3 dny, co zbláznila? A ona řekla, všechny mužský skoro byli mrtví, tak jsem řekla, na chvíli je. A jí bylo 18 a já bylo 33. Ale měli dlouho, měli life. Ale pracovali otroky, střely. A tatínek mě naučil, jak střílit z tanku. Protože on měl tyhle. A v tom jsou je to napsané ty degrees. A já jsem se dělala, on mě ukázal, jak to musíš zvednout, a pak tohle musíš zvednout, a pak střílíš. Představ si, já jsem byla malá holčička. Já jsem měla větší zájem o to, než chrát nějaký banán. Já jsem neměla zájem vůbec. A strejček mě naučil lítat. Spitfire? Já musím, tak to mám v sobě. Mám military krev v sobě. Ano. Ano. Odkud pocházela maminka vaše? Valhotice. Ano. Ta rodina tam byla 200 let, protože já mám ten family tree. Jo. Já to mám a všechny ty jména. To byla rodina Němcová. Ano. A tatínek od Svatý Kříž. Havlíčkova Road. Ano. Ale když bylo Vánoce a nebo Velikonoce a biskup poslal ten dopis, co museli číst, to bylo normální takový biskupý dopis. No Svěček to čet. A v tom dobu to bylo voda komunistů. Tak chvilku. A vzali ho do věte, protože dělá propaganda proti státu.
že mluví od lásku a od Bohu. A aby jsme se chovali lepší, tak oni ho vzali. To hodněkrát ho vzali. A jeden čas v Anglii, nebylo 15 let, já si pamatuju, přišli k nám v baráku Červený kříž. No oni řekli, hele, my můžeme dostat do Čech jednu krabici pro prisoner, vězen. Pro vězen. Jednu krabici a my to budeme hlídat a oni to dostanou. Ale nesmí to být větší než krabice na boty. Co není moc velké. Já jsem ok, já to udělám. Tak jsem vzala tu krabici a pak co tam dáš, když někdo je ve vězení. Tak jsem dala čokoládu, aspirin, kafe, cukr, punčochy, čepice, šálu. Já ani nepamatuju, co ještě. A dopis. Já jsem psala dopis. A to víš, já breptám češtinu, není to, stačí to. A já píšu ještě horší, já jenom píšu foneticky. Tak jsem psala, milý strejčko, dneska jsem šla do školy, já jsem měla jako, mě spadla čepice, padla do řeku a já jsem běhala za tu čepice, protože utekla ta čepice a to je velmi drahé a já jsem to ztratila. Takhle jsem psala dopis a já jsem to tam strčila. A pak řekli, musíte to poslat do Prahy, do naše agent. Tak jsem šla na pošty. A v Anglii přes Vánoci mají krásné známky. Baby Jesus, anděličky, krály, opravdu krásné známky. Tak já jsem šla, já vím, já přelepím ty známky, protože je to takové náboženství věci. A stejně bude mít něco pěkného na co koukat, radši než na zdě nebo na nic. A najednou víc známky a ode mě víc. A celá ta krabice pak byla přilepená známky. Já jsem to poslala. Jenom ta adresa. A ticho, a nic. A jsem na to úplně zapomněla. A já nevím, když to dostal. Ovšem, Berlin Wall spadla a já říkám, mami, pojď, já koupím 2 lístky, budeme do Prahy, budeme do Vela, pojď mami, pojď, já koupím lístky a jdeme. Ok, jdeme. Tak jsme šli ten druhý měsíc, jak jsme mohli přijít, tak jsme přišli ten druhý měsíc. Maminka a já jsme šli, my jsme přišli do Prahy, chytli jsme autobus do Tušice a někdo pro nás přišel. Já myslím, že to byl taky mladý Vašek. Já myslím, že on pro nás přišel. Přines nás do Velhatice, vystoupili jsme a tam je barák číslo 28. Dveře se otevřely a tam stal takový starý křivej pán v černým kabát a on otevřel kabát a měl tady jeho bílej. Tak to byl maminkej bratr. Ona plakala, on plakal, já jsem plakala, my jsme všechny ulákali a plakali jsme, protože to jsme dělali. A ke mně přišel a on mě řekl, Mimi, odkud dostala ten nápad přelepit ty známky všude na ten balíček? A já jsem řekla, já nevím, tak jsi to dostal, že jo, já jsem to dostal, kde jsi dostala ten nápad? Já jsem řekla, já nevím, jenom, že to byly hezcí, lepší než koukat na vždy. Proč? A on řekl, ten hlavní dirigent, ten vězen, on sbíral známky. A on koukal a on chtěl známky. On je chtěl a on na to nemohl šát, protože Červený kříž řekl, nemůžete šát na to, my jsme zahrani. Tak Fejček začínal, trošku víc kafe, trošku aspirin, můj kamarád, a on mě řekl, ty známky, každý dostal něco. A já jsem řekla, asi mě seděl na rameno strašně 50 let, než jsem slyšela, že to stálo za to udělat. Říkala dneska Mimi, že pak si natáčeli nějaký
rozhovor v Anglii a ptali se ho, jaký letadlo umí sestřelit. On řekl, všechny. A to vidíte na internet, když tam dáváte AP News Item přes války, tak je vidíš tatínek a strejček Jablovej a strejček Šek. A to všichni. No a když odjel do té Ameriky, on tam vlastně, oni si ho tam stáhli, prodával asi taky váleční dluhopisy a chodil po té Americe a verboval. Ano. Kanada, Amerika, tak oni na něj udělali komiks, víš to? A jo, to je, a já mám, tyhle nejsou přesně komiks, Na ale každou měli takovou komiks. celebritu udělali Ano, oni komiks a dělali. tamhle si ho můžete prohlídnout, dneska se nám muselo tam v té výstavě. A ty šáju, já je někdy najdu v starém obchodě, v takový křápiště, někdy najdu. A můj syn to taky, on našel tyhle, tak hned to koupíme, to je. Tam je zajímavé, jak říkala, že když byli v tom Regensburgu a zavolal vlastně bráchovi do Londýna, tak to byla taková kapacita v Anglii, že mu dali letadlo a dali si pro ně do Regensburgu. DC3 a přišel jsem. Takovou s DC3 s dopravním letadlem si doletěl pro bráchu s dětmi. Well, to jméno ještě znali. Tatínek řekl, když to chtějí, tak jim to dáme. Tak jsme našli takový strašně drahý papír jsme našli. Když to zvedneš, tak v tom je vidět taková něco speciál. A tam jsme napsali číslo 10 Downing Street, kde byl Prime Minister. A tam jsme napili Major General Parkinson, KPG, AFC, CBD, tam jsme to napsali. Tam je oficiální povolení, že může přijít Bell a paní Dulová, přijdou z Valohatice, můžou jít dole a podepsali to. A teď jsme našli takový starý coins, jak se řekne coins? A jsme dali kolem to látku, a pak jsme to přilepili na ink, a pak jsme to takhle přilepili, jo? A pak jsme to poslali do Velhatice a oni to dostali a oni šli k policajti a ukázali na policajti. Policajti začali taky tiskovat a dali jim to a řekli, OK, máte povolení cestovat do Odry. A přišli a tatínek mě řekl, nic neříkej, jinak by byli tak vystrašení. Nic neříkej. My vždycky najdeme cestu. A jak bylo to nebezpečné, ale jo, vždycky we'll find something. Můžeš. Radost, ale přijdeš v sobotu. Strejček Karel a strejček ten kněz a maminka, kdyby tohle viděli, tak by to nemohli věřit, že se to takhle... Oni to vidí. A doufám, že jo. Já doufám, že jo. Když ne, já budu dělat problém, když ne. Já hodně nadávám, co je fajn, protože když je to můj otec a já jsem taková mladí dítě, tak on je zvyklý. Mladí dítě musí dělat stres, že jo. Já mu říkám přesně, co já myslím.